se básnice, jak se ver skládá. Ona mne asi má ráda. Jsem ani Leonardo, ani Michelangelo, pamatovám amatérsky chudou. A i když mě paní muza políbila na čelo, rozhodl jsem se skoncovat i s nudou. Samým vlahem, jedním tahem, srdce z lásky má. Protože já, protože já, protože já. Nechápu, k čemu nám to bude. Víš co? Pojď, jdeme pryč. Ahoj. Ahoj. Co budeme dělat? Holky šly zpívat na chodbu a dělat táborové úkoly. Mě tohle nebaví. No, kluci zase hrají dole stolní fotbal, ale já bych se radši díval na nějaký ten fotbal na televizi. No, na fotbal bych se zrovna dívat nemusela, ale co takhle se kouknu na nějaký film? Dobrý nápad. Povedl se mi tady propašovat můj mobil. Tak se můžem podívat. Tak ukáž. Ale když jde ze školy domů, řekla Šerestová Machům, mě by zajímalo, jestli jsou v tom skutečném světě skuteční draci a princezny. A Mach řekl, mě by zase zajímalo, jestli jsou tam opravdoví lvi a tyksy. A v tom dostal nápad a řekl, člověče, Šerestová, proč bysme se tam nepodívali, máme přece sluchátko. A hned. Podívej, tak takhle vypadá ten opravdový svět. Ale kde to jsme? Vy jste na táboře, ale jak? Jak jste se tu dostali? Máme přece sluchátko, kouzelné. S tímhle si užijeme spoustu zábavy. Tak spoustu zábavy, jo? Jo. A ukážete nám ten tábor? Tak pojďte. Už mi to fakt nebaví se nudit. Mám nápad. A jaký teda nápad? No povídej. Vezmem mu to sluchátko. Ale to bychom neměli, to je krádež. No, jestli nechceš, tak já mu ho vezmu a ty se klidně můžeš dál nudit. No tak dobře, jdeme do toho spolu. Jo, tak tady vyhrajete fotbal. Super! Tady je hodně dětí. A hlavně tady není žádný pažot a horáček. Jo, je to super. Tak běžte si zahrát. A počkej, s tím sluchátkem bych tam nechodil. Mohl by si ho rozbít, nech mi ho tady. Tak jo. Tady. Jak je libo? Nemám sluchátko. Machu, jak se ho mohl nechat bez dozoru? Mach ztratil mobil. Tak čekej, já ti ho prozvoním. Díky, kluci, ale takhle to nefunguje. Musím ho najít. A kde se ho měl naposledy? Komu se ho půjčil? Viktorovi. Ach jo. Tak ten se tak s Klárou nevrátí. No tak si pojďte aspoň s náma užít den, ono se to nějak vyřeší. Můžete u nás bydlet na pokoji. To máš pravdu. To je krása. Pojďme se vyfotit.
se přenést někam jinam. Dobře. Ahoj, my bychom chtěli do Afriky. No výborně. Jak si přejete? Jak je, Libo? Takže dvě minuty na úder. Je to super, to si chci taky vyzkoušet. Tak pojď. Je, to je fakt super, to vyzkoušet na Pažoutově a Horáčkovi. Co budem dělat? Dáš fotky na Facebook? Super nápad. Hotovo, a co teď? A dáš fotky i na Instagram? Jo, dala, ale co budeme dělat teď? Kouknem na film? Ale ne, to je furt dokola. Už mi to nebaví. Koukni na Facebook. Mají tam fotky z tábora i s Machem a Šebestovou. No musím uznat, že je tady celkem nuda. No přesně, takhle si půjdeme spát. Jo. Blízko osud je hrad a na tom hradě žil hrabě. A ten hrabě nechal popravovat lidi různými způsoby. Pa! Děcka, je tady s váma dobře. Tak jdem spát. Díky, v noci jsem přemýšlela a asi bych se chtěla vrátit zpátky na tábor. Chtěl jsem ti navrhnout to samé, už jsem jistýska po mých kamarádech. Haló, my bychom chtěli zpátky na tábor, prosím. No výborně, jak si přejete? Omlouvám se, jsem ti vzal to vaše sluchátko, tady ho vracím. Sice jsme byli na hodně krásných místech, ale bez našich kamarádů to nebylo o ničem. Jsem rád, že jste si to uvědomili. My jsme si tady taky našli kamarády. Tak pojďte, zahrajeme Vyšku. My jsme žáci, sedíme, bereme však na sebe podobu zajíce, žirafy či krabice. To je pěkná směsice. Můžem být i rohože, a to všechno proto, že vlastníme nakrátko utržené sluchátko. Taky jedno zvířátko.